Dáš to, co zpívám? Ani já hudu to. Něco hastu. Něco ba. Takový je, že to občas se bývá takový tajemný.
Ale že pojďme koukání po hranice, to mě nedošlo. A z toho mohl ten mango. Ty právě, co jsi si říkal, ty jsi rodnej, ty vole. Ne, to jsem dostal, ty vole. Ale to jsem ty vole. Ale to tady, ty vole. Ale jak bude, Ha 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 ha!